Čas je nemilosrdný ke každému. Ale když člověk denně cvičí a pije mléko nebo kefír, ráno vyskočí z postele, udělá pár cviků pro svoje zdraví, aby celý tělíčko prostě bylo jako živý, udělá třeba... Au! Počkejte na mě! Léta pání, bác pryč je mání, včera si zhrál, teď stárneš a čas nedá. Já jsem ještě před pár lety denně chodil na zálety, láskou jsem si krátil chvíli dlouho. Když jsem díky baritonu zapěl tu a nebo onu, romantické dívky vyhly touhou. Roky jdou a tak dále, dívky jsou mladé stále a já to se ví, ještě zpívám. Ale potkat jak Faust Mephista, tak na tu smlouvu rád svůj autogram. Zdraví!